Tak jo. Zapínám navigaci, trasa. Čau lidi. Já vás vítám. A dneska točím takový speciální video, protože to bude, pokud se to zadaří, tak to bude asi moje nejdelší jednosměrná cesta. Pojedu směr Liberec na sever do Českého ráje. Je nějakých 3:30 a doufám, že tam nějak do 8 budu, do 9, to se uvidí podle pak stavu baterie. Plánu nabíjet v Brandýse, tam dojedu tak s půlkou, něco tam doplním, koupím si tam nějaký pití. Z Brandýsa pojedu do Mladý Boleslavy, tam budu doufat, že najdu nějakou nabíječku a z Boleslavy budu doufat, že už dojedu pod Kozákov do Českého ráje, kde mám chalupu. A snad to nějak zvládnu, no. Odhaduju to na nějakých, já nevím, ta čistá trasa může být asi 3 hodiny, plus nějaký 2 hodiny nabíjení, jak to bude tak 5 hodin. Jo, natáčím to tady kamerou, tam bude timelapse a snad se mi podaří tam dát i kamerku, nebo mapku teda, kde bude vidět, kudy jedu a jak rychle jedu. No, nebudu to celý točit, to by bylo strašně dlouhý, takže tohle je jen takový jako malej úvod. Zbytek bude tady a možná do toho hodím nějakou vsuvku, pravděpodobně tam, kde budu dělat pauzičky. No, a sám jsem na to zvědavej. Mimochodem, jedu to teda na tady mým M Super Pro, který má 1800 Wh baterku, maximální dojezd se mnou tak 70, možná i 80. Ale spíš nějaký reálný, tak 40-50 větší rychlostí, a když si tam chci nechat nějakou rezervu. Příště doufám, že už to pojedu na Monster Pro, který má dvojnásobnou baterku a téměř dvojnásobný dojezd, takže tam už bych to teoreticky měl zvládnout celou tu trasu, možná i bez nabíjení, nebo s nějakou pauzičkou, půl hoďky nabiju a zase pojedu dál. Takže uvidíme, tady na tomhle to bude trošku takovej hell, takový peklo, bude to dlouhý, náročný, jak pro mě, tak pro stroj, tak pro nabíjení. A jestli mě chytne déšť, tak volám a vyzvedne mě auto asi, protože pokoušet to nebudu v dešti. A nebo když se cokoliv podělá, mám novou nabíječku, to pak ukážu, která je malá, rychlá a doufám, že nebude nějaká explozivní, takže to se teprve otestuje. Doma jsem to jen na chvilku rychle zkusil. Fungovala, nabíjela, nic neschořelo, tak já doufám, že zafunguje i v praxi. No tak jo, tak zatím se loučím a uvidíme se v Brandýse. Sun shines on the mountains and the night is on the run. It's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. I can feel the morning sunlight, I can smell the newborn hay.
God's voice is calling on my golden skylight way. Una paloma blanca, I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca, over the mountains I fly. Yes, no one can take my freedom away. Once I had my share of losing, once they locked me on a chain. Well, they tried to break my power, oh, I still can't feel the pain. Konečně nabíjím. Celý to trvalo možná trošku díl, ale konečně nabíjím. Mám tuhle novou nabíječku. Malá, lehká, ale umí 8 ampérů. Nabíjí fakt dost rychle. Když se podívám do té aplikace, tak to naskakuje ty procenta, kolku mám takhle trošku dál. Jo, nemám to zase tak odzkoušený, trošku se bojím. No a takový moje jakoby poznatky, jo. S tím nabíjením a tak dále. Chtěl jsem si tady nakoupit, protože jsem se těšil, udělal jsem si to jako takový záchytný bod, že to bude krám a já si tu rovnou koupím nějakou sušenku, něco k pití, jsem se na to těšil, ale vlastně jsem si uvědomil, že když člověk přijede autem, tak zaparkuje, strčí to do nabíječky, jde si nakoupit, vrátí se a už má něco nabito, když má rychlou nabíječku, tak má třeba za těch 15 minut už plně nabito a jede. Já to tady nechat úplně nemůžu, jo, takže já nejdřív musím jít nakoupit. Nakoupit, těch 10 minut ztratím, co už se to mohlo nabíjet, a pak teprve sem jít a položit si to. Takže takový asi tip, když jede víc lidí, tak je lepší jeden den nakoupit, zbylý už nabíjej. Takže to je takový můj malej objev. No, jinak točím to touhle kamerou, tu mám napojenou tady na powerbanku, ale zřejmě ta powerbanka jako během toho vyplá, takže to přestalo nabíjet a vybilo se to, čili ten nějaký finish tam už asi do toho Mrandýsa nebude, to zjistím, kdy se to přesně vyplo, nevím úplně přesně, ale nevadí. Teďka to nabiju, tohle nabiju taky, nabiju nějaký telefony, já si myslím, že tady dlouho nebudu, protože to nabíjí rychle, nabiju tak do 95%, něco takového. Úplně nevím s touhletou nabíječkou, aby uměla zpomalovat, tam není ani ten display, u kterého je vidět, že fakt ty ampéry snižuje, když se blíží do finále. Takže to chce sledovat. No a takže si myslím, tak ještě 20 minut tady pobudu a pak bude ta další cesta a to bude do, nebo další možná ani ne, musím se podívat na mapu, ale do Mladé Boleslavy. Takže nabili jsme u Kauflandu. Zdržel jsem se tady nějakých, já nevím, asi 40 minut, já to pak budu muset zkontrolovat, jak dlouho to trvalo ve skutečnosti. Baterka nabitá asi na 95%, 8-ampérovou nabíječkou, docela to šlo. Zbytečně brzo ta přestávka byla, po 25 kilometrech. No, ale jako beru to tak, že to je vcelku jedno, jestli někam pojedu půl hodiny a prostě ta energie se neztratí. Prostě někde nabiju po 40, někde po 25, někde víc. Asi nemá smysl nabíjet někde úplně do těch 100%, protože pak to zpomaluje. Ale do těch, jakmile se to nabíjí do nějakých těch 90, tak tam to víceméně furt jede naplno. Což tady tak nějak je tenhle případ. Takže jedeme do Boleslavy, tam jsem nikdy nejel, tuhle tu cestu už mám najetou, ale do té Boleslavy to bude trošku překvapení, uvidíme. Počasí nic moc, ale podle toho, co jsem koukal na radar, tak na déšť by to být nemělo. Tak uvidíme. Hele, zapl jsem blikačku a to z jednoho důvodu. Abych byl vidět a zároveň tohle světlo je docela silný. Nechci být nějaký paranoidní, ale
něco to vybíjí, jo? Takže si myslím, že ta blikačka dělá ten efekt v této chvíli, že jsem vidět. Zároveň já ji nepotřebuju, že jo? Nemá žádný efekt, abych si svítil v tuhle tu dobu, ale aspoň jsem trochu líp vidět. Takže, ale tady doprava. Běžně to nepoužívám, ale teďka už budeme hrát docela o kapacitu. Teď už se bude každý ta varhodina hodit, takže jedu mod blikačka. A vůbec teda nevím, uvidíme, možná budu bloudit. Nevím, proč mě to žene takhle blbě. Tady je doprava. Dva auto. No tak jo, tak to chtěl jsem jenom zachytit ten úvod, kdy odjíždím z Brandýsa a jedem do Boleslavy. Tam by to mělo být nějakých 40, takže tentokrát už trošku delší trasa, která trochu prověří už dojezd jednokolky. Tohle ještě natočíme. Tak jo. Zase příště. Přátelé, jedu, mám to do Boleslavy ještě 20 km. Baterka je někde na nějakých 50%. Vybíjí se to docela rychle. Tímhletím tempem jedu něco kolem 40, 42. Ale já si myslím, že těch 20 kiláků dojet nebude problém. Je to krásná cesta, žádný auta nikde, občas mě něco miné, jednou to byl ten nepříjemně kamion, ale jinak neskutečně si to užívám a hrozně se těším na to, až budu mít toho Monstra Pro, protože ten je na tohle jak dělaný. Velký kolo, vysoký sedátko, velká kapacita, to bude boží. A nabíjení bude už jen ve chvíli, kdy nebudou moc nohy, ne ve chvíli, kdy bude kolka už úplně vyždímaná. Ještě mám bagl drona, láká mě to pustit ho, tou funkcí, co jsem ukazoval, tady tyhle ty krásné lány prázdný, to by bylo boží, ale já se tím nechci zdržovat. Vytáhnout celý ten baťoch, rozbalit ten dron, napojit tam ten telefon, takže asi na to prdím, ale jako bylo by to hezký. No, škoda, že jsem na to línej. No, se na to podívejte, no, není to boží. Vidíte, úplně sám. Je to lepší, než jsem si myslel. Tamhle se řítí nějaký auto.
Myslím, že mě vidí, tak snad mě nesrazí. Abych byl na sračku, takovýmhle jeepem, ty vole, tady jede kilo. Prostě krása. Boleslavy to mám 10 km, baterka mi ukazuje nějakých 30%, takže nic moc, žádná sláva, musím je trošku opatrnějš. Nevím, jako odpovídá to asi tomu, co jsem čekal, nějak extrémně to nepřekvapuje, ale z toho vyplývá, že do Boleslavy přijedu už trošku vyždímanej. Takže tam budu muset dát trošku další přestávku na nabíjení. Počítám 8 ampér. Takže za hodinu mi to nabije 800 Wh. Takže minimálně hodinu a něco tam budu muset bejt, abych to pak dojel. Spíš díl. Jo, takže tady se ukazuje trošku ta nevýhoda té omezené kapacity a toho, když je ta trasa podstatně větší, než je dojezd. Protože to pak trvá to neuměrně dlouho. Ale uvidíme, máme za sebou 60 km. Jedeme 3 hodiny, což taky není žádný zázrak, ale jako hodinu jsme strávili tam v Brandýse, že jinak by to byly 2 hodiny. A jedeme tak nějak jako víceméně na spotřebu, jo. Ani rychle, ale ani ne úplně pomalu, takže rychlost jakž tak. Dobrý, tak jo, ozvu se zase, až budu v Boleslavi. Tohle ještě musím natočit. Krásný most. A tohle jsou přesně ty důvody, proč to dělám. Protože tohle, jako tyhle místa vidět a nadechnout se toho vzduchu, to je mnohem lepší, než kolem toho projet autem. Jako dobře, někdo může namítnout, že to zažije i na motorce, ale já si nemyslím. Na motorce prostě držím řídítka, čumím přes tu helmu a tady prostě si v klidu zastavím, projdu se. Což neudělám teďka. Že jestli já jsem neměl zabočit, tohle tady si připadám jak na dálnici, ale... No nic, radši se jdu věnovat řízení. Zatím, čau. Tak, přátelé, kemping v Mladý Boleslavi, zase u Kaunflandu.
Kaufland docela začíná mít rád. Vypadá to, že to funguje. Teď už jsem se do toho pustil trošku víc po hlavě. Připojil jsem tuhle tu kostku, která má nějaký USBčka, takže nabíjím baterky do kamery, nabíjím powerbanku a nabíjím telefon z jednokolky. Všechno to jelo, furt na plný koule, takže teď je potřeba doplnit šťávu. No a jak jsem říkal, skejsnu tady minimálně hodinu. Možná ještě trošku díl. No nic, odpočinu si, mám za sebou asi 70, takže už mě trošku nohy bolej. No a vypadá to, že teda pojedu za tmy. Ale jinak to byla pecková cesta sem. Krásně dlouhý, široký silnice, skoro žádný provoz. Příroda, pole, louky, takže super. No tak jo, tak to byla reportáž z místa a obávám se, že další videa už budou zašera. Tak, jsem tady přesně hodinu, už se stmívá. Já to takhle otočím, tady je vidět, kolik jsem nabil. Kolik watt hodin, spíš kilowatt hodin, takže je vidět, že za hodinu se nabil skoro 0,8 kilowatt hodin. Asi to počítá i od té chvíle, kdy tam zastrčím ten klacek, takže ono by to fakt asi jako vycházelo na těch 0,8. No nicméně tady ještě chvíli musím zůstat, protože mě čeká nějakých 40 kilometrů a budu to chtít dojet, nechci dojet na nějakých 5%. Takže se pokusím to nabít co nejvíc, ale jako další hodinu tady trčet nechci. A no shrnutí je takový, že MSPčko je super, ale není to cruiser, není. Prostě 100 km nemůžu jet 6 hodin, jo. To prostě, to je nepříjemný. 50 km pojedu kolik? Hodinu a půl, to je dobrý. Protože nemusím nabíjet. Ale dvojnásobek je 6 hodin, to už je moc. To je šíleně moc. Takže já doufám, že ten Monster Pro tohle to vyřeší, že těch 100 km dá v jednom zátahu bez nabíjení a takovouhle trasu prostě neudělám za 6 hodin, ale do 3 maximálně. Jo. Takže to si od toho slibuju a ano, jednokolka, možná to někdo vnímá, jenom jako městský vozítko a jako přibližovadlo, ale já to vnímám jako kolo. Na kole taky někdo jede přes celou republiku, nebo prostě jede 100, 200, 300, 500 kiláků. Tak proč ne i na tomhle? Jako docela solidně mě bolej už nohy, lejtka. Že není to úplně zadarmo. Není to jako, když člověk sedne do auta, nebo kecne na motorku. Takže tak, no. Takže tak to vidím tak 15 minut a vyrazím, no. Že tam budu tak v 10. Dobrý, tak zatím. Tak je vidět, že je už úplně tma. Mně se teďka kolka dostala na nějakých 90, asi 9,5 voltů. Nabil jsem tady za tu hodinu a 25 minut 1,075. A už jsem zpozoroval, že za posledních, nevím, 15 minut to leze hodně pomalu. Čili ta nabíječka už zpomaluje a už nemá smysl tady stát. To bych tady mohl být další půl hodiny nebo hodinu a nabil bych strašně málo. Takže já se pakuju a jedu. Protože prostě do těch úplných 100% tady nabíjet nebudu, nebo nemá to smysl, fakt bych to byl dlouho. Takže ve chvíli, kdy to odpojím, tam budu mít prostě nějakých 90% si myslím, nebo nějakých 99,5 voltů. No a musím na to těch 40 km prostě dojet. Jo, takže jdeme na to.
Odbočte vpravo. Tak, shrnutí. Mám chvilku, tak něco řeknu. Skrysl jsem minimálně hodinu a půl tady v Boleslavi, což je jakoby dlouhý, nekonečný tady stát a nic nedělat. Pro mě, pro takového netrpělivého člověka. Jo, být v restauraci, najíst se, dát si pivo, pokecat s někým, tak dobrý. A takhle tam přišlapovat a prostě koukat na to, jak se to nabíjí, to nic moc pro mě. Takže... přesně MSPčko v nějakým dojezdu 40-50 km nebo prostě jen tak pomalu výletově 60-70 je super, ale na tenhle meziměstský dlouhý přejezd to jako to nechceš, to radši možná jedeš vlakem, jo, ale mě to baví teďka, já to beru jako dobrodružství, jako zábavu, ale jako praktická věc to moc není. Jo, to je... To není výhodný, to už jsou české dráhy rychlejší, jako. Nebo Česká pošta, no ta ne, ta je pomalejší. Ale... Takže tak. Takže já úplně třeba chápu takový ty články, co jsou, že někdo vyrazil s elektromobilem k moři, elektromobil, který má třeba dojezd 300 a jedou třeba 1000 km. Teď to mají naplánovaný, že 3x, 4x někde nabijou. No ale přesně, někam přijedou, tam je plno, pak tam musí čekat, nebo zjistit, že to tam nefunguje. Tak to je pak hell, to je prostě oproti normálnímu benzínovému autu nebo prostě na spalovák, tak to je nepříjemný. Nikdo nejede. Já nevím, do Itálie, do Chorvatska, na projížďku. Každý tam jede, aby se tam přesunul. Co to tady kurva je? To je nějaká jednosměrka. A podobně já, jako... Teď sice jedu napůl na projížďku a napůl, abych se tam dostal, jo, na tu chalupu. Ale jako úplně to nechci to jet prostě 6 hodin. Nějaký, rád to vyměním za to, že to pojedu zadarmo, se zábavou, s nějakým dobrodružstvím, dvakrát, 2,5x díl než autem. Ale nechci to jet 6x díl než autem. To už je moc. To už není dobrý poměr. No, takže tam jsem skejsl prostě přes hodinu a půl, možná celkově s tím, že jsem si tam došel něco koupit a to, a nemohl jsem mezi tím nabíjet, tak možná ještě trochu díl. To je prostě doba, za kterou, bych to normálně dojel na něčem rychlejším nebo na něčem, co má větší kapacitu. Buď, já nevím, auto, motorka nebo prostě nějaká jednokolka, která by to dala v kuse, tak prostě za ty 2 hodiny se to dá teoreticky dát. To ne, 2,5, jo, ten monster, to si od toho slibuju. Čili pokud mi vůbec přijde, jo, protože jede z Číny, a pokud mi vůbec přijde, a to je jedna podmínka, druhá podmínka je, pokud přijde a bude v pohodě, bude jezditelný, to je druhá podmínka. A třetí podmínka je, pokud se nevysere po pár kilometrech a bude fungovat tak, jak má, tak určitě tuto cestu zajedu pak s tím monstrem a hrozně rád to porovnám a vyzkouším, jak moc velký to je rozdíl. A v tu chvíli prostě si MSPčko určitě chci nechat, protože to je pro mě to
Já tím, že jsem velký, já jsem těžký, tak pro mě to je něco jako pro někoho 60-kilovýho je V8. Skladná malá kolka, která je obratná, kterou nemám problém vytáhnout do schodu nebo strčit do auta. A ten Monster Pro to už bude prostě... S tím člověk nechce líst do vlaku, do těch úzkých, malých, prudkých schodů, jo. To už není prostě vlaková kolka. A i do auta už to je trošku problém. Za prvé to zvednou do toho kufru, za druhé prostě... Už to tam zabere i dost místa. Takže to už je jako... No, taková motorka, no. Pořád skútr je podstatně míň mobilní. Jo, skútra si nikdo nevezme do kufru auta, aby si s ním zajel na dovču. Skútr prostě jenom jezdí. Ani do schodu ho nikdo nevytáhne, ani do baráku netáhne, takže pořád proti tomu ten Monster Pro je ultimátně mobilní, jo? Tím, že ho člověk může mít i doma. Já když to řeknu, tak já jsem vlastně původně přemýšlel nad tím, že si skútra pořídím po tom městě. Protože jsem byl na Bali a tam má každý skútra, protože to prostě dává smysl. Je to malý, v těch zácpách není problém se procpat, dá se s tím zaparkovat skoro kdekoliv. Nemají tam zimu, že jo, nesněží tam, takže ho můžou používat úplně jakoby celoročně. No a je to zábava, zase ten vítr ve vlasech, všechno. Takže jsem přijel a říkal jsem si, jako buď si můžu koupit nějakou silnou motorku, silniční, ale to je spíš jako adrenalin, anebo prostě skútr na tyhle ty prostě krátké projížďky, být nějaký jako mobilnější, trošku si to užít. Ale že jo, člověk, který bydlí v Praze a má byt, tak si říkám, no, jako kde to budu nechávat? Jako před barákem? A riskovat, že prostě se ráno probudím a nebude tam, nebo že tam bude, ale bude to položený, nebo že mi to do toho někdo strčí, vrazí a... Jo, tak to jsem si říkal, to prostě nechci. Bude na to pršet, v zimě nevím, kam to dám, tak si asi budu muset pronajmout nějakou garáž. No tak jsem si říkal, tak to chce nějaký prostě podobný přibližovadlo, který ale prostě můžu mít doma. A první, co mě napadlo, bylo longboard, skateboard, protože na tom jsem jezdil už jako malej a právě nějaký rok, dva předtím jsem si longboard normální, odrážecí, bezmotorovej, plachťák prostě pořídil a taky super, protože jsme to přesně dali do auta, jeli jsme s tím na dovču do Chorvatska, tam jsme se prostě projížděli a pěkný. Jsem si říkal, dobrý, pořídím si elektrický longboard. A jak jsem si říkal, ty vole, má to takový ty menší kolečka, je to takový jako taky ve finále trošku neskladný, nakoupit s tím nebo někam to vzít, tak to člověk musí jako vzít do podpaží nebo já nevím, jak to tahá. Doma to jako moc místa nezabere, to je fakt. Ten ovladač v ruce a ve finále taky trochu nebezpečný. A do terénu nic moc. No tak, co jsem ještě zvažoval? Koloběžku. Tam jsem měl takové jako podobné výhrady, že prostě nějak extra rychle to nejede. Malý dojezdy. Segway úplná blbost, že jo, nesmyslně drahý, když to má mít nějaký výkon. Hoverboard. Prostě kokotina pro děti. Tak jsem si říkal, no, a co ta jednokolka? Tak jsem nad tím začal uvažovat, protože vlastně první jednokolku koupila ségra svýmu příteli, ještě tak rok předtím, než jsem si ji pořídil já. Jenom V5. A on na ní ani nikdy nejel. A já taky ne, nikdo na ní nikdy nejel. Prostě byla v garáži. Ale já jsem si říkal, ta jednokolka by nebyla kurňa špatná. Má toto velký kolo, takže do toho terénu... A tak nějak, jak se mi to někdy stalo, jak jsem v noci prostě ležel a nemohl jsem spát, jak jsem nad tím furt přemýšlel. Jsem si říkal, to jako není špatný. A pak jsem to někde
teda vygooglil, koukl jsem se, jak na tom jezděj, v tom New Yorku, prostě rychle a jak jsou obratný. A pak jsem viděl na Alze prostě ta nejlepší, co je. Říkal, já si koupím prostě to nejlepší, co je. V10F. Tyjo, doje 100 km, nebo tam bylo možná 70, já už nevím. Ne, tam bylo 100. 70 měla V10 a V10F měla 100. Říkal, to je neskutečný, to prostě... Já když jsem poprvé viděl jako elektrickou koloběžku a někdo mi řekl, že to má dojezd 20, tak jsem si říkal, a to je hustý, to prostě člověk dojede fakt daleko. To už fakt jako může, já nevím, z vesnice dojet na nákup někam do města. Tak prostě těch 100 mi přišlo neskutečných, to mi přišlo strašně moc. Říkám, tak to musím mít, to si koupím, prostě na tom se naučím jako každopádně. Bál jsem se, říkal, co když jsem antitalent, co když já se to jako nenaučím. Říkal, a mimochodem věc, která mě jako pomáhá, já si vždycky řeknu, tyhle, tak když se to naučili oni, tak já se to naučím taky, prostě to prostě jde. A to ostatní je prostě nějaká limitace hlavy. Prostě se to naučím. Tak jsem si říkal, jo, koupím. Tak na Alze hnedka koupil jsem si tu V10F, tam nic jako lepšího nebylo. Kupovat něco na nějakým AliExpressu nebo něco, to jsem se vůbec jako neodvážil. Takže Alza, tam taky vím, že prostě tam se to dá vrátit, kdyby něco. Takže na to jsem spolíhal. No a hned koupil jsem. Rozbalil a říkám, Míšo, pojď. Segro, pojď. Jdeme na hřiště, jdem se to učit. Jako moc jsem nevěřil tomu, že se to naučím. Já jsem si třeba říkal, já to třeba zkusím půl dne a zjistím, že to prostě neumím, že na to nemám buňky, nebo že mi to nepůjde. A když jsem vybalil prostě ten návod, tak tam psali, na jedno kolce se naučí jezdit každý. Jsem si řekl, no tak. Tak jako myslím si, že nejsem úplnej retard. Myslím si, že naopak docela jako na kole umím. Sportovně založený jsem. Tak přeci i já se musím do té množiny každý jako se vejít, takže bych se to naučit měl. Takže hnedka nějaký druhý den, nebo ještě ten den jsme to prostě bafli a jeli jsme s tím na hřiště, na nějaký tartán, v okruh, prostě ideální místo na učení. A nějak jsme to jako nepřeháněli s tím, že bychom zkoušeli hnedka jet, tak jsme se prostě hodili za ruku s takovým respektem, protože já měl ten respekt z té V5, co jsme tenkrát zkusili a nikomu to nešlo. Jo, my jsme si tenkrát mysleli, že to je něco jak ten hoverboard, že se na to člověk postaví a po 2 minutách na to přijde a hnedka už jako blbne. Takže jsem věděl, že nemůžu tak rychle. No a... A prostě jsme chodili za ruku, jen jsme se vodili. No a tak nějak jsme zjistili, že po 4 kolečkách, to byl takový jakoby okruh, a ten okruh nebyl takový ten 250-metrový, ale třeba 150-metrový. A už jsme si jako začali všímat, že po 4 kolečkách každej už se pouštěl ruky a dokázal jet. Míša, ségra a vlastně tam byl i ségry kluk. No a vlastně jsme se to tam všichni naučili za hodinu a půl, nebo naučili. Uměli jsme jet prostě. Takový to nastupování, vystupování byl trošku problém, ale to pak jakoby postupně jsme do toho dostávali. No a dobrý. A pak já jsem se párkrát musel prostě donutit jít ven, jo, musím jít potrénovat. Nejdřív jsem moc nechtěl, trochu jsem se bál, říkal jsem si, jo, tak už mi to chvíli šlo a co když jako teď mi to zas nepůjde nebo to. Pak hnedka nějaký druhý den jsem byl v parku, říkal, Míšo, pojď se mnou, budeš na mě dohlížet, nebo pojď se mnou, ať nejdu sám. A auto. A nevím, jestli jsem dobře vidět, ty vole, musím pořídit nějaký blikačky. No a tam jsem jezdil v té Grébovce, tam byla taková úzká ulice. A to já už dneska vím, že prostě, když člověk na to moc neumí, tak to chce co nejširší pruh, protože prostě člověk neumí tak rychle tu kolku zatáčet, ovládat. A čím širší, tím lepší. Takže ideálně nějaký letiště, nebo stačí ta dráha.
No a tam já jsem nějak jako, jedu do Pangejta, ty vole, no. Rychle jsem se skočil, ale jednou nohou jsem tak jako šlápl, jsem se skočil a šlápl tak jako do bahna nějakého mokrýho. Říkám, uf, tak to bylo tak. No jenomže jak jsem měl tu V10 s těma gumovými pedálama, tak jsem si na to zase stoupl. Chvíli jsem jel a pak tam byla nějaká zatáčka. Přesně jak jsem to neměl v té noze. A tak nějak jsem zatáčel nějak jako silou, že mi ta noha prostě vytvářela tlak do strany, tak mi prostě sjela. No a rozbil jsem si držku prostě v pěti, a nevím kolik jsem mohl jet, trošku víc než krokem. A prostě jsem spát a tohle, podle mě to jsou možná ještě horší pády než v těch 50, když je člověk obrněný, protože prostě tam jde rovnou z té pomalé rychlosti rovnou na hubu. No takže loket jsem si trošku odřel, trošku kolena. Si říkal, no to je něco teda, ty vole, to přesně stačí malá chyba a člověk se rozbije. Tak zase, trošku jsem měl respekt, hnedka jsem koupil chrániče, říkal jsem si, no to je klasika. Člověk prostě koupí chrániče, až když se rozbije. A pak si má prostě jezdí rok, aniž by prostě upadl, že jo. No. A takhle to celý začalo, no. V10ka, pak jsem začal jezdit na silnici, už mi rychlostně nestačila. Nebo jsem si říkal, sakra, jel bych rychlejš. S tímhle strojem tady nemám skoro co dělat, všichni mě předjíždějí. No tak jsem pořídil to MSX, no. Pak MSP, protože s MSX jsem byl nadšený, ale cítil jsem tam nějaký nedostatky, což mi přišlo, že to MSX nebo MSP už vyrovnává. No. A super kolka, ale jako nikdy jsem s ní nejel takovýhle ty gigantický štreky, kdy se fakt jakoby chci od někud někam dostat. Jednou jsme jeli do těch Nečemic, asi 95 km, ale tak to byl prostě trip od rána do večera, s tím se počítalo. Hospoda, přestávky, pohoda a u toho nabíjení to člověk vždycky nabil naplno, protože si tam dal prostě nějakou pizzu, oběd s partou, tak to bylo v klidu, no. Takže tak, no, tak to nějaký povídání. Už cítím, že jedu jakoby dlouho sám, tak jsem asi měl potřebu k tomu něco říct. Zvědavě, jestli tam vůbec na té kameře něco bude vidět, teda. Já, jestli tam budu vidět. No, když tak tohleto povídání přidám k tomu zrychlenému, co... Tyva, ale začíná být pěkná kosa. To už jsem chvíli projel takovým pruhem, který byl úplná zima. Pak jsem se dostal do jiného pruhu a tam bylo teplo zase. No ale teďka už jedu jako v nějakým strašně dlouhým pruhu, kde je velká zima. Jo, ale mám rukavice v baťohu, to asi budu muset použít. Mě začínají mrznout. No, takže já si dojdu na záchod, vypnu video. No, záchod. No, prostě se vychču. Tady u stromu. A vezmu si rukavice, teda sakra. No, začíná to pěkně profukovat. No, ale nechci to vzdát, jako. Nechci volat. Janí, prosím, dojď pro mě, jo. Je mi zima. Hezká projížďka, no, měl jsem vyrazit dřív, prosím, měl jsem vyrazit dopoledne. Prostě lesem posral. Byla spontánní akce, prostě. Dobrý, přátelé, tak jo. Tak já se zase ozvu, minimálně něco dám vědět, až dojedu, nebo jak to skončilo. Carried away by a moonlight shadow, all she saw was the silhouette of a gun. Far away.
Hele. Tak jsem skoro tady. Jsem skoro tady. S kontrolou, hele, baterie mi to říká 23%. Ale za jízdy už mi to tady pípalo do kopečka. A to mě tady čeká ještě brutální kopec. Už jen asi 500 metrů, ale ten kopec je za to hodně prudkej. Občas to nejde vyjet ani autem. No a jak to vypadá? No je to 110 km podle GPSky, podle aplikace dokonce 118 nebo 117,5. A teda já už chodím jak připostranej. Teď jsem, jak jsem z toho slez, tak jsem si uvědomil, jak mě bolej nohy. A mám je taky brutálně zmrzlý. Přituhuje. No, ale vypadá to, že jsme to zvládli. Prakticky dvakrát jsem nabíjel dohromady, pokud si dobře pamatuju, v Mladý Boleslavi jsem nabil 1 kWh a v předtím jsem nabil nějakých 600 nebo 700 Wh. Takže jednu plnou jednokolku jsem nabil. No, najel jsem na to nějakých 110, takže v průměru tak 5 a pade. A říkám, jsem z toho spíš zklamaný, protože prostě je to skoro 7 hodin. 7 hodin na 110, 115 km, to je hodně. Takže chce to na tyhle ty hodně velký výlety, rychlý, kruizioidní, to chce pořádný stroj, který snad už přijde a bude to vončo. Hele, tak čau, já už asi další video točit nebudu, už to jen dojedu. Už to bude kousek, kdyby se něco ještě zajímavého stalo, tak to když tak zreportuju. No a ahoj, tak to byl zatím můj rekordní denní nájezd. Ale myslím, že to ještě překonám v budoucnu. Tak čau.